Hráč utkání za domácí Fera vykopal, tak dneska jenom jeden střelný gól, první třetinu jste měli převahu, ale od druhé se zdálo, že se do znojemské defenzivy nemůžete dostat, tak co se tam stalo? Tak v první řadě si myslím, že soupeř byl na nás kvalitně připravený, celkem nám tu hru jako znechutil, držel míček, úplně moc hrát nechtěl, to nám jako úplně nevyhovuje a my jsme se vlastně dostali do tempa vlastně na těch posledních 15 minut asi, tak bohužel zápas otočili ve svůj prospěch a prohráli jsme. No. Máš vysvětlení, čím vás teda dneska Znojmou B hrálo? Tak jak jsem říkal, byli na nás dobře připravení, vlastně drželi míček a čekali vlastně na naše chyby a musím říct, že to se jim povedlo. Díky za rozhovor. Už domácí Lukáš Petřík, dneska jenom jeden střelný gól, první třetinu jste měli převahu, ale od druhé třetiny se zdálo, že se do znojemské defenzivy nemůžete dostat, tak co se tam stalo? Jeden gól, sice ještě navíc přesilovky, takže jsme v podstatě dneska 60 minut nevstřelili gól, proti nepříjemnou soupeři. Bohužel nám to znepříjemňovali a naši hráči se tím úplně nevypořádali, takže proto dneska jsme prostě nedali góla, to se nedá vyhrát. Máš vysvětlení, čím vás dnes Znojmou B hrálo? Určitě důrazem a nasazením, určitě individuálními výkony, takže v tom přehráli v podstatě 90% našeho týmu. Díky za rozhovor. Hráč utkání za hosty Tomáš Bajko. Dnes to od druhé třetiny působilo, že jste domácí téměř do ničeho nepustili, tak řekl bych, že jste domácím vnutili svoji hru? Já myslím, že jsme jim nevnutili svoji hru. Byli jsme spíš trpěliví, čekali jsme, co vytvoří a věděli jsme, že budou dělat chyby, protože hrají hodně na balonku a věděli jsme, že když budeme trpěliví, že ta šance přijde. Přišla, využili jsme to. Nevím, jestli o tom víš, ale jste nejtrestanějším týmem soutěže a také dnes jste pár minut v oslabení strávili, tak čemu to připisuješ? Tak myslím, že náš styl hry je hodně založený na soubojích, na tvrdosti a to se prostě propisuje do těch trestaných minut. Díky za rozhovor. Kouč Znojma Petr Číhal, dneska vám vyšla sázka na brankáře Bauera, který zachytal velmi dobře, ale z vašich 3 brankářů je na tom přitom statisticky nejhůř, tak mě zajímá, co vás vedlo k téhle volbě. Tak s golmanama to je pro nás jakoby taková otázka dlouhodobě, jakoby, kdo bude chytat a kdo ne. Ale prostě teď jsme se rozhodli, že bude chytat jakoby Lukáš, aby si dostal sebevědomí a víme, že to je dobrý golman. A víme, že má zkušenosti a do playoff určitě se nám bude hodit a dneska to prostě prokázalo, i když má špatnou statistiku, ale my mu prostě věříme, nebo věříme všem golmanům a mají vytvořenou dobrou jakoby mezi 3 golmanama, prostě funguje. OK, ještě jedna statistická otázka. Dlouhodobě se vám nedaří střílet góly a také dneska ten 4. do prázdné se zdálo, že vám ho domácí musí trochu darovat, tak čemu to připisujete, tu nízkou úspěšnost střelby? S tímhle bojujem celou sezónu. Zkoušíme jakoby na tréninku hodně střílet, hodně to, ale nevytváříme si podle mě na tréninku takovou jako, jak to řeknu, kvalitu zápasovou, než jakoby v zápase. Pak na to nemáme čas a to si myslím, že je jakoby faktor toho, že kluci pak jsou pod tlakem a neumíjou tak jako vystřelit, jak by měli a je pravda, že se nadřeme na ty góly. No. Tak děkuji za rozhovor.